Studenti Karvinského gymnázia dostali od svých kantorů nabídku, která se jen tak neodmítá. Mohli si na vlastní kůži vyzkoušet roli pedagogů a spolužáky učit v hodinách třeba matematiky nebo angličtiny. Jak to dopadlo a jestli jejich výuka ostatní zaujala, se dozvíte v našem prvním příspěvku. Gymnázium Karviná je střední školou, která je nakloněna inovativním metodám ve výuce. Tentokrát šlo o vrstevnické učení. Vrstevníci těch žáků učí své vlastní vrstevníky a myslím si, že je to fajn. Žáci se přihlásili dobrovolně, každý, kdo si chtěl tu roli vyzkoušet, se přihlásil, vyhledal svého vyučujícího a museli konzultovat témata se svým vyučujícím, připravit se na ně a buď opravdu zapadala do systému výuky, nebo to dítě v něčem je lepší, něčím zajímavým se zabývá a chtělo předat ty informace svým žákům a samozřejmě se svým učitelem se na to připravili. Tématem naší hodiny byly rovnice a jsou rovnice. Naše příprava je už jako vícedenní a chtěli jsme to udělat nějakým způsobem originálně. Myslím si, že jsme to poměrně dobře podali a myslím si, že to pochopí. X bylo na jedné straně a všechny čísla byly na druhé straně, tak jak se zbavíte té minus dvojky, aby tady nebyla, aby byla co tady? Zvláštní, takový nezvyk, že nás neučí jenom učitelé, ale oni nás to můžou učit tak, jak to oni pochopili, takže taky to můžeme pochopit. Asi je pro nás lepší, když nás to učí jakoby ti žáci, tak jak to pochopili od těch učitelů, kdyby jsme to jakoby nepochopili my od těch učitelů, tak nám můžou pomoct, jak to třeba pochopili oni. Kromě matematiky studenti vyučovali i angličtinu nebo společenské vědy. V těch společenských vědách jsme se hlavně zaměřili na takový úvod do tolerance a netolerance, rasismu a tak jsme se to tak dotkli, takže vlastně byli trošku nepolíbení touhle tématikou. A potom jsme měli angličtinu, kde jsme měli prváky a tam jsme probírali konspirační teorie, čistě v angličtině jsme debatovali, což je takové téma, které se úplně na školách neučí, ale vlastně pro ně to bylo něco úplně zajímavého, takže taky spolupracovali. Studenti, kteří si vyzkoušeli roli kantorů, tuto možnost přivítali z několika důvodů. Tento projekt je velice přínosný pro nás, jakožto pro žáky v rámci budoucí volby povolání, jelikož se někteří z nás, včetně mě, chcou angažovat v oboru učitelství a přemýšlejí o tom, tak je to zajímavá zkušenost si zkusit, jako, co to obnáší, jak tu hodinu vést, příprava na to. A je to fajn projekt na naší škole, jde vidět, že nás v tom škola chce podporovat a fajn si to zkusit určitě. Jsme se vžili do těch rolí učitelů, kteří to vlastně nemají vždy tak jednoduché, to jsme si uvědomili. Pro všechny studenty gymnázia v roli kantorů i žáků v lavicích to byl nevšední zážitek, který si rádi zopakují.